Skupina Barrandov uvádí Inga Lindström, tajemství rodu Nordqvistů. Emilie, kde pak vězíš? Ale do semináře je ještě čas. Framová se už po tobě dvakrát ptala. Dobře, za chvíli jsem tam. Framová je ve staré posluchárně? Jako vždycky, co se děje? Pak ti to řeknu. Tak zítra. Paní profesorko? Chtěla jste se mnou mluvit? Dnes ráno mi volal Karl Nordqvist. To vy jste kontaktovala tu rodinu? Ano. Jenom jsem je požádala o souhlas s vykopávkami na jejich pozemku. Paní Holmová, jako má vědecká asistentka, máte za úkol opravovat práce mých studentů a poskytovat jim konzultace. Ale... Není vaším úkolem mým jménem navíc za mými zády žádat o jakákoliv povolení k vykopávkám. A není to poprvé, jak už jsem slyšela. Vážně mě to moc mrzí. Cože jste vlastně chtěla na pozemku rodiny Nordqvistových hledat? Hrob vikingské válečnice. Žádné vikingské válečnice nebyly. Ale já proto mám důkazy. Tady. Ten náhrdelník je z vikingských dob a jsou na něm iniciály SH. Sigrid Hallkatla. Sigrid Hallkatla byla manželkou jednoho z vikingů. Nic víc ani míň. Ale je ze zlata. To je neobvyklé. Dokazuje, že patřil významné osobnosti. Prověřila jste u toho náhrdelníku pravost? Bohužel, byl na internetu ilegálně vydražen. A jak jste tedy dospěla k závěru, že právě tenhle ten šperk byl nalezen zrovna na pozemku Nordqvistových? Usoudila jsem tak podle jedné anonymní zprávy. Podle anonymní zprávy. Paní profesorko, ale když najdeme hrob Sigrid Hallkatly, tak... Holmová, prostě dělejte svoji práci a s těmihle nesmysly přestaňte. Jinak si rovnou můžete hledat nové asistentské místo. A ukličte projektor. Emilie? Jsi v pořádku? Ne. Nemohla bys vzít mé hodiny? Potřebuju na zbytek týdne volno. Ovšem. A mohl bych ti nějak pomoct? Ne, díky. Dobrý den.
tady někdo? Haló? To je anglická růže. Vypěstoval ji David Austin, taky se jí říká jezerní dáma. Krásné jméno, jako ta vůně. Já... Potřebuju kytku. Nezlob se, byla jsem jen na poště. Už si ty květiny přivezla? Jo. Díky. Díky. Můžeš se postarat o pána, mami? Já něco mám. No jistě, že. Co byste si přál? Ty růže. Vezmu si všechny. Děkuji. Ty jsou pro mě? Samozřejmě. Čemu za to vděčím? O ruku si mě už požádal. Ráno přivezli ty krabice na stěhování. Majo, já musím zajet za svou rodinou do Norvejku. To je vtip? A proč? Kvůli Liamovi. Tvůj bratr před 26 lety zmizel, Alexandre. Před 26 lety. K čemu to je? Jako kluk jsem měl zlé sny. A pak zmizeli. Ale teď se zas vrátili. Každý spí někdy špatně. Ne, tohle je něco víc. Mě to pronásleduje ve dne v noci. Nemám klid, Majo. Chci vědět, co to znamená. A kvůli tomu jedeš až na statek rodičů? Alexandre, po Japonsku jsme toužili oba. A všechny ty roky jsme na to dřeli. Jo, naše plány to nemění. Nemůžeš náš projekt zahodit. Máme dost času. Ale ne tolik, abychom ho ztráceli nesmyslným hledáním. Cože? Zpamatuj se, prosím tě. Co když nemůžu? Co když nechci, protože mi na tom záleží? Já do toho letadla nasednu a nebudu čekat. Beru na vědomí. Co je s tebou? Myslíš vůbec taky někdy na mě? Nebo jenom na sebe? Myslí si, co chceš. Takže to mám všechno zabalit sama? Tak všechno nejlepší. Děkuju, naschle. Mějte se. Naschle. Jak to, že už jsi doma? Vzala jsem si do konce týdne volno. Proč? Co se stalo? Steve Framový se jednou zblázním. Chci dokázat existenci vikingské válečnice a že měl táta pravdu. Emilie, tvůj otec byl geolog. A vynikající geolog. Archeologie byla jeho koníčkem. Nebyla by to ostuda, kdyby se v tom mýlil. Jenomže on se nemýlil. Prověřila jsem to. A kdyby Nordqvistovi nebyli tak zatvrzelí, mohla bych to dokázat i vědecky. Musím do Norvejku. A proč? Přesvědčit Nordqvistovi. Emilie! I spend my days on a golden shore. I rode the waves and I still want.
tati? A, Alexandre. To jsem rád, že ses tu před odjezdem ještě zastavil. Kde máš Maju? Ta ještě doma balí naše poslední věci. Aha. Jak dlouho se zdržíš? Za chvilku letíte. Mám zas ty zlé sny. Ty jsi přijel kvůli Liamovi? Mrtvé nech spát, Alexandre. Ano? Zdravím. Smím vědět, kdo jste? No, v podobných situacích to bývá spíš obráceně. Viktor Nordqvist, patří to tu mé rodině. A vy jste naše nová zahradnice? Prosím. Zahrada, květiny a plevel. Ano, tak to jsem já. Nová zahradnice, Emilie Holmová. Tedy... Vítejte ve skromném příbytku. Strýčku, Leo. Alexandre. Bože, jsem tak rád, že tě zase vidím. Obávám se, že tě moc nepotěším. Jsem tu kvůli Liamovi. Tati, paní Holmová, naše nová zahradnice. Emilie Holmová. Nordqvist, vítejte. Leo Zandberg vám všechno vysvětlí. Když budou problémy, obraťte se na něj. On mi pak to podstatné řekne. Dobře, pak řeknu Leovi, kdyby bylo potřeba. Ještě něco? Ta modrá růže v erbu je možná jen pomocí genové manipulace. Vaši předkové švindlovali. Švindlovali? Zajímavý výraz. Ano. Děkuji. Doufám, že jsem nešlápla vedle. Už dlouho jsem neviděl otce takhle se smát. No. Birte, Emilia Holmová, naše nová zahradnice. Birte Eklundová. Těší mě. Mě taky. Je to nejlepší kuchařka v celém Švédsku. Ale no, tak nepřeháněj. A chcete-li něco o naší rodině nebo Norvejku vědět, ptejte se Birte. Má všechny norvejské drby v malíku. To radši nechám bez komentáře. Vítám vás. Děkuji. Celé naše hospodářství je převážně ekologické. A ještě máme koně. Dědictví po matce. Stejně tak zahrada. A oranžerie na ostrově. Mimochodem jsem Viktor. Leda bys trvala na tom trapném vykání. Ne. Emilia. Hele. To k tomu patří. Tenkrát, když Liam zmizel, taky si měl tyhle sny. Jo. A když jsem přišel na internát, přestalo to. A teď se to vrátilo. Víc jak po 20 letech. Z ničeho nic. Jedeš do Japonska.
Chceš začít nový život? To může být ta příčina. Mám pocit, že mě tady ty sny chtějí zdržet. Co chceš dělat? Pokusím se najít vysvětlení. Všichni vždycky tvrdili, že se Liam utopil. Věříš tomu? Já? Leo, řekni mi pravdu. Raději si promluv s otcem. Já se ptám tebe. Alexandre, Leo, smím vás představit Emilia Holmová, naše nová zahradnice. Alexander Nordqvist, můj dokonalý bratr. Těší mě. Leo Zandberg, náš strýček, který tady zná každé stéblo trávy. Jezerní dáma. Ano. Vy se znáte? Kupoval jsem u její matky růže. Leo Zandberg, ale úplně stačí, Leo. Emilia. Vy tu pracujete jako zahradnice? Ano, zahradničení máme v rodině. Dobře, ale Stockholm není zrovna za rohem. Co to má být? Výslech? Bratr musí vědět všechno přesně. A co vás přivedlo do Stockholmu? Bydlím ve Stockholmu. Ale ne na dlouho. Alexander se právě stěhuje se svou snoubenkou do Japonska. Máte už ve všem jasno? Ano. Mette byla... Tedy má sestra Mette byla Nordqvistova žena. Mm-hmm. Ona byla vášnivá zahradnice. Byla? Zemřela už před 14 lety. Na srdeční chorobu. A ty tu pracuješ jako zahradník? Mm-hmm. Miluju tuhle práci. A můžu se tak starat o růže své sestry. Támhle na ostrově. To zní zajímavě. Podíváme se tam? Kromě mě tam nikdo nesmí. No tohle je ale obrovský pozemek. My dva máme na starost celkem malou část. Například tuhle zeleninovou zahradu. Celý ten pozemek spravuje Karl Nordqvist se svým synem Viktorem. A Alexander Nordqvist? Alexander. No, sice jsem si moc přál, aby zprávu usedlosti převzal on, ale bohužel se rozhodl jinak. Alexandre, Liam prostě zmizel. Je mrtvý. Nemá přece smysl se tím věčně zaobírat. To vypadá, jako by ses mě chtěl zbavit. To je nesmysl. Já chci, abys byl šťastný, ty i Maja. Tohle je k ničemu hledat odpovědi tam, kde žádné nejsou. Liamovo zmizení tvé matce zlomilo srdce. A nerad bych, aby to zničilo i tebe. Paní Johanssonová. To asi bude nějaký omyl. Přijali jste mě jako zahradnici a najednou se dovídám, že to místo je obsazené. Ano, to je pravda. Já myslela, že jsme se dohodli. Já nevím, jak bych se vám omluvil, ale... Asi jsem to popletl a zapomněl vám oznámit, že jsem se rozhodl jinak. Musel na chvíli pryč. A tak jsem se postarala o květiny. Vy nestrácíte čas. Četla jsem, že v téhle oblasti žili Vikingové. Víte o tom něco? No jo, naše rodina prý s Vikingy dokonce obchodovala.
Možná by se tady někde o tom našli záznamy. A už to někdo prozkoumal, je to úžasné. Otec o tom nechce ani slyšet. A vy? No, víte, mě to moc nezajímá. A co hledáte vy? Promiňte, někdy jsem moc vydavá. Svého bratra. Liam před mnoha lety zmizel, ale tělo se nenašlo. To mě mrzí. Kolik bylo vašemu bratrovi? 10. Byli jsme dvojčata. Kdybych vám mohla nějak pomoct... Vy? V rešerších se vyznám, v podstatě je to má specialita. Ach, jste zahradnice. Zase se pletu do něčeho, do čeho mi nic není. Ne. Ne, to je v pořádku. Ale možná bychom si mohli radši tykat. Pomocníci si vždycky tykají, ne? Alexandr. Emilia. Tak tady jsi. Leo. Už víš, kde budeš bydlet? Tady u nás? Ještě ne. Teď ti to tady ukážu. A zítra se dáme do práce, ano? Ahoj. Balu. Nazdár. Jsme se už dlouho neviděli, viď? Vzpomínáš si na mě? Ah, po našich výjížďkách se mi stýská. Uklidni se. Tady máš si. To nestačí. Zbytek dostaneš. Kdy? Brzy. Ale no jo, vždyť už jdu. Co nemá člověk v hlavě? Emílie, díky bohu, kde vězíš? Jsem na farmě Nordqvistových. Tak oni ti ty vykopávky povolili? Pracuju tady jako zahradnice. Jako co? Proč pro boha? Něco tu nesedí. A mám pocit, že až zjistím co, tak najdu i ten hrob. Bojím se o tebe, Emílie. To nemusíš, mami. Dám na sebe pozor. A ještě něco. Nikomu neříkej, kde jsem. Ano? Dobře. Hezky se vyspím. Ty taky. Dobrou noc. Měj se. Liame! Nevíš, kde je Leo? Ano, jel zpátky na ostrov. Prý tam má problémy s růžemi. Nevíš, proč na ten ostrov smí jenom Leo? Ne. Ale mě tady nikdo nic neřekne. Tak zatím. Eliasi! Kdy to asi budete mít hotový? Za 3 hodiny. Za 3 hodiny? To je moc dlouho. Kdybys nám už včera řekl, že to tak spěchá. Říkám to teď. Pospěšte si.
To kvůli tobě je táta naštvaný? Viděl jsem tě s Francem Valinem. Máš nějaké problémy? Ty se starej o tu svou kariéru. A mě dej pokoj. Už zase hraješ? Chceš to písemně, Alexandre? Nic ti do toho není. Ale Viktore, tak prosím. Mám o tebe starost. Starost? Takovou, jako když jsi mě napráskal tátovi? Od té doby kontroluje každý mý vydání. Díky. Emilie? Myslím, že je na čase, abych ti ukázal náš statek. A to nejlíp na koni. Teď? Mám práci. Vždyť už jsi hotová. Jo, tady ano, ale... Bratr mě namíchnul. Táta má mizernou náladu. Potřebuju být aspoň chvilku s normálním člověkem. Udělej to pro mě, prosím. Co je s tvým bratrem? Cestou ti to povím. Dej mi 10 minut. 9. Ještě horší. Jsou tím postižené všechny růže? Teď už skoro všechny. Tvoje sestra zasadila každou růži vlastníma rukama. Jo, já vím. Udělej něco, prosím. Cokoliv. Chce to pomoc. Už prostě nevím, jak dál. A co když je tahle nákaza znamením, že mám něco změnit? To je nesmysl. Karle. Nikdo kromě tebe na ten ostrov nesmí. Chtěl jsi mi říct, co je mezi tebou a tvým bratrem. Zajímavější téma bys neměla. Alexandr mi říkal, že vaši předkové prý obchodovali s Vikingy. Možná. Musí to být úžasný pocit vědět, že tady kdysi žili. Co když je tenhle pahorek třeba vikingský hrob? Já myslel, že jsi zahradnice a ne vikingská expertka. Je to můj koníček. Táta nechce o vikingzích ani slyšet. Ale vždyť jsou v podstatě součástí rodinné historie. V naší rodině to tak prostě je. Nikdo se v tom nešťourá. Jako se nešťourá v tom, kam zmizel Alexandrův bratr Liam. Už by měl do toho Japonska odjet. A ty nechceš vědět, co se s vaším bratrem stalo? Je to všechno tak dávno. Byl jsem malej. Dneska už to nikoho nezajímá. Alexandr chce vypadat zajímavě. Vy jste mi teda sourozenci. Rád se plete do cizích věcí. Ty myslíš, že by tu mohl být? Vikingský hrob? Tak to se musíš obrátit na archeologický institut ve Stockholmu. Byl jsi tam někdy? Já? Jo. Ne. Někdy bych chtěl zmizet jako bratr. Ale někdo se tu o to musí starat. A navíc budu skvělá partie, až to bude moje. Řekla bych, že už teď si pro lec, kterou dám mu z Norvejku, skvělá partie. No a co ty? Bohužel nejsem z Norvejku. Co když mě Norvejk nezajímá? Ani tak ti v tom nepomůžu. Vážně? Já myslím, že jo. Naprosto vážně. Jak chceš.
Ahoj, Majo. Utíká nám čas. Buď tak hodná a leď do toho Japonska napřed. Přijedu, jak budu moct. To snad nemyslíš vážně. Na něco jsem tu narazil. Mě nezajímá, na co jsi tam narazil. Znamenám pro tebe ještě vůbec něco. Přece víš, jak tě mám rád. Tak to dokaž a přijeď. Viktore, co zas chceš? Kde je Emilia? A jak to mám vědět? Vyjeli jste spolu, tak byste se spolu měli vrátit. Blázníš? Kde je Emilia? Alexandre, snad se nebudete kvůli té ženě prát. Možná on je zamilovaný. Co je to? Deník Liema. Schovával si ho v knihovně. Eliasi? Ano. Díky. No tak. Emilie! Ahoj. Jsi v pořádku? Ano. Proč se Viktor vrátil domů sám? Jen něco špatně pochopil. To mě mrzí. Nemusíš se za bratra omlouvat. Omlouvám se za všechny muže tohoto světa, kteří k ženám nemají patřičný respekt. Jménem žen ti děkuji. Tady viděli Liema naposledy. Policie si myslí, že ho proud odnesl dál na otevřené moře. Tak on se utopil? V dubnu je voda ledová. Nechápu, co tady chtěl. Voda zřejmě není tvůj živel. Je? Jo, naopak. K smrti miluju plachtění. Problémem jsou temné, těsné prostory. Koukni. Kalcit. A to je co? Podle archeologů ho Vikingové používali k navigaci. Je to sluneční kámen. Odkud to všechno víš? Když jsem byla malá, táta mi o Vikingzích hodně vyprávěl. Aha. Hledala jsem s ním poklady a zahrabával mi do písku staré předměty. To jsi měla fajn, tátu. Jo, byl skvělý. Ale už nežije. Můžu se podívat? Ano. Alexander asi našel v knihovně něco jako deník. Od Liema. A jak říkám, nejvyšší čas, aby znal pravdu. Ne. Slíbili jsme to tu noc, co Mette zemřela. Bylo to její poslední přání. Alexander potom bude pátrat dál. A ty budeš mlčet. Já... Musíš mi to slíbit. Thank you.
He, počkej, vždyť dostanete. Hned vám něco dám. Koukni. Tohle jsem dneska našel. Tak půjdeme? No tak. Já bych řekl, že jsou to nějaké Liamovy kresby. Kdo jsi našel teď po tolika letech? Zní to šíleně, ale ve snu jsem viděl, jak Liam ty kresby schovává v knihovně. Takže se ti zdají věci, které se skutečně staly? Jo. Tohle je valknut, Odinův uzel. Aha. Co znamená? Symbol vikingů, často spojovaný s bojem a smrtí. To se tvůj bratr tak moc zajímal o vikingy? To netuším. Bylo vám 10, když zmizel a nic si nepamatuješ? Jakoby mi vymazali paměť. Vůbec na nic si nevzpomínám. Třeba by něco věděl Leo. Pojď. Leo? Nevíš, zajímal se Liam a Alexander někdy o vikingy? Proč se ptáš? Našel jsem jeho zápisy. Byl jsem tu teprve krátce, když Liam. Já se nechtěl zdržet dlouho. Alexandre, víš co? Zeptej se otce. To ale říkáš pokaždé. A dobře víš, že mi k tomu nikdy nic neřekne. Něco si přece musel slyšet, Leo. Máme ještě spoustu práce, Emilie. Měla by se soustředit na svůj úkol a neprojíždět se s Viktorem. A neměla by ses mě vyptávat na Liema nebo nějaké ty vikingy na... Což ti nemohu odpovědět. Jak se daří na ostrově růžím? Vážně nevím, co to je. A v mých knihách jsem taky nic nenašel. Je to záhada. Třeba pomůže má matka. Tvoje matka? Jo, málo kdo se v růžích vyzná tak jako ona. Emiliano, víš, já ale nevím, jestli je to dobrý nápad zapojit matku. Emílie, máš se dobře? Jo, mami, teď jsem ti poslala pár fotek růží, kterým opadávají květy. Mohla by ses na to podívat? Dobře, moment. To si ještě pořád hraješ na tu zahradnici? Jo. Emílie. Mami, dostala si ty fotky? Moment, tady už je vidím. No a ty květy růží opadávají jenom tak? Asi jo, ale dám ti Lea, zdejšího zahradníka. Promluv s mojí matkou, vždyť nekouše. No tak. Haló? Jsem Julia Holmová. A vy jste kdo? Leo, to asi bude stačit. Dobře, Leo. Nemohlo by to být náhodou padlý? Ne. Nejde o žádnou běžnou nákazu. To všechno už jsem prošel a nenapadá mě žádná logická příčina, proč se to děje. Znám jednoho vášnivého pěstitele růží a pokud se něco dozvím, hned vám dám vědět. Děkuju. Prosím. Takže? Jsi v pořádku? Co? Jo, ne, naprosto v pořádku. Pokusí se nám pomoct. Věří ti, prosím, že jí za tu snahu děkuju, ano? To si ale přece už udělal sám. Přesto já... Věří ti to. Je to ten vikingský hrob, nebo ne?
Každý kopec v tomhletom kraji nemusí být hrobkou. No tak to zjistí. Jak to mám asi podle tebe udělat? Přijít v noci s krumpáčem a rozkopat to? Ten náhrdelník, co si našel u svého strýce, je ze zlata. Obětní předměty vikingů byly zpravidla meče a hroty šípů. My přece hledáme úplně jiný hrob. A pochybuju, že je pod touhle hromadou. Kdo tě vůbec přived na ten nápad, že jde o vikingský hrob? Naše nová zahradnice. A kvůli tomu mě sem taháš až ze Stockholmu? Protože to řekla nějaká zahradnice? Moc času už nemám. Navíc myslím, že tomu Emilia docela rozumí. Emilia? Jo. Ahoj, tati. Už jsi zpátky? Kde je Viktor? To on se měl o to postarat. Viktor zřejmě zapomněl, že oves přivezou už dnes. Díky. Myslím, že Viktor zas hraje. Vynech mě z toho, prosím. Já už mu zkoušel pomoct a dodneška mě za to nenávidí. Tvůj bratr by ti měl být vděčný. Viktor říká, že si mu zablokoval všechny účty. Jistě, ale nebudu tady věčně. A ty budeš v Japonsku a Viktor je jediný, kdo se tady o to dokáže postarat. Chtěl bych vědět, co se to s Viktorem děje. Já to zjistím. Díky. Ta Emilia rozhodně žádná zahradnice není. Alexandre? Z kořicové šneky. Ještě jsou teplé. Birte, já tě miluju. Neruším? Kdepak, vůbec ne. Birte, napekla. To je ale vůně. Už Birtina matka u nás vařila. Vyrůstali jsme spolu. Matka musela péct pro Alexandra s Liemem tyhle šneky, abych je měla čím podplácet. Liem pak za ní plel záhony. A ty jsi vyprávěl. Takže ty jsi utajený spisovatel? No tak, já bych nepřeháněl. Povím ti, některé příběhy byly pěkně strašidelné. Chybíš nám tu, Alexandre. No, musím zas pracovat. Tohle místo zbožňuju. Jo, tak proč jdeš do Japonska? Vždyť toto tak miluješ. Už vlastně ani nevím pořádně proč. Jdi za svým srdcem. Ty prachy? Ještě ne. Ale dělám na to. Jak to myslíš? Ty peníze dostaneš. I z úroky. Dej mi trochu času, ano. Máš ještě týden. Ani o den víc. A úroky se zdvojnásobujou. Díky. Zrovna hrajeme. Třeba to všechno vyhraješ zpátky a bude po starostech. Nemám sebou peníze. U mě máš otevřený účet. Tak. Mami, už jsi našla řešení na ten náš problém s růžemi?
Ne, ale na něco se tě zeptám. Pořád na to musím myslet. Na co? Tenhle Leo. Víš, jeho hlas mi někoho připomíná. Neznáš jeho příjmení? Zandberg. Popiš mi ho. Mami, co to s tebou najednou je? Nic, jen mi ho popiš. Je mu přes 60, vysoký, štíhlý, na hlavě slaměný klobouk. Takže vy pracujete u Nordquistu? Přesně tak. Kvůli tomu se ptáte? Prostě jsem jen zvědavá. Pokud si vzpomínám, je to tak nejmín 20, možná 30 let, takže všechno, co se týká zmizení toho chlapce, byste měla najít právě tady. Děkuju. Záhadné zmizení. Promiňte. Ano? Ten policista, Rone Bjerndal, který tenkrát vedl vyšetřování, kde bych ho našla? Rone. Jo, Rone Bjerndal se potom z Norvejku odstěhoval, lec kdo tenkrát z Norvejku odešel. A to proč? Zeptejte se Lea Zandberga. Jediný, kdo si na to bude tady v Norvejku pamatovat, je on. Mohla bych si to vyfotit? Ano, jistě. A ještě něco. Ano? Máte nějaké články o vikinzích? Tenkrát tu ještě tyhle noviny nebyly. Myslím o vykopávkách nebo nálezech v okolí. Tak to bych asi musel zapátrat v archivu. Čím vás můžu uplatit, abyste to pro mě udělal? S kořicovými šneky. Ty tady zná každý. Norvejky, vesnice. Dobře. Viktore! Nevíš, kde je Alexandr? Jel dolů k molu. Stalo se něco? Co myslíš? Já? Jsi ráda, když ti lžou? Ne. Vidíš, já taky ne. Zrovna odjíždím. Jinak tu zešílím. Něco jsem našla. Pojedu s tebou. Jakáž to čest vzácná, paní. Kde je Alexandr? Jo, kde je můj velký, dokonalý bratr? Ty jsi opilý? Už zase hraješ? Jo. A jo. Ale jen mezi námi. Ještě mi dlužíš prachy. Takže, kde je? Alexandr šel dolů na svou loď.
Byla jsem v archivu Norvejských novin. Jo? Vzpomínáš si na toho policistu, co tenkrát vedl vyšetřování? Rone Bjerndal. No jo. Nějaký policista u nás tenkrát býval dost často. Krátce potom odešel z Norvejku a nebyl jediný. A proč? No to já nevím, ale náhoda to nebude. Ale to nevysvětluje Liamovo zmizení. Nejspíš na to nepřijdu. Alexandre, teď to přece nesmíš vzdát. Proč mi pořád pomáháš? Protože jsi moc fajn člověk. A přitom tolik spoutaný smutkem. A taky mám pocit, že vůbec z Norvejku nechceš. A čím víc tě poznávám, tak ty sem prostě patříš. Posílám ti fotky Emilijiných materiálů. Koukni se na ně, třeba v nich poznáš, kde tu mizernou hrobku hledat. Jak ses k tomu dostal? To není podstatný. Prostě ten hrob najdi. Už se vracíš? Kdo je ta žena? Jaká žena? Víš moc dobře, kterou myslím. Emilia? Mašinová zahradnice. A obávám se, že na rozdíl od tebe stojí nohama na zemi. No nepovídej. Lieme! Alexandre, co je? Musím ven, já. Nezlob se. Co se děje? Těsné prostory. Někdy mě v nich přepadne panika. Zase ten zlý sen? Nechceš mi o tom povědět? Já viděl svého bratra Liema, jak hráli jsme si spolu, běhali po louce a pak jsme se dostali do nějaké chodby. Ve světle baterky jsem viděl, já nevím, snad meč? Jaký meč? To nevím. Uslyšel jsem křik. Všude tma. No a pak zase moře a pláž. Zavolal jsem Liema, nemohl jsem dýchat. A pak jsem se probudil. A kde jste si hráli? Pokus se vzpomenout si. Byli jsme na ostrově. Růžovém ostrově mé matky. Musíme se podívat do toho deníku, co jsi našel v knihovně. Ten je v mém pokoji. Myslíš, že je to dobrý nápad? Nastěhovat se k Alexandrovi? Jsme zasnoubení, Viktore. Vždy tu přespávám. V tomhle pokoji. A spolu s ním. Takže ty kousavé poznámky si můžeš nechat. Já jenom nemám pocit, že by Alexandr zrovna toužil letět do Japonska. A tak si říkám, co zatím asi vězí.
Rozhodně ne ta vaše hloupá zahradnice. No, když to říkáš, nechám tě radši samotnou. Mhm. Beze stopy zmizíš z mého života, celé roky o tobě nic nevím. A teď na tebe narazí moje dcera. Neříkej mi, že je to náhoda. A jak to vyřešíme? Řeknu Maje pravdu. A jaká je pravda? Pravda je, že jsem se... To je ona. Mami? Mami, kde se tady bereš? Poslyš, co se tu vlastně děje? Já jsem přece tak hloupá a naivní. Takovou dálku se jedu. Majo, prosím, klid, promluvme si. Proto jsem měla letět napřed, abych v tom vašem románku nepřekážela? Emília, není žádný román. Tak co? Veliká láska? Měli jsme plány, Alexandre. Víš, jak tvrdě jsme pracovali. Já ti nerozumím. No, víš, uvědomil jsem si, že do toho Japonska nechci, že jsem tam nikdy nechtěl. Za těch pár dní? Ale prosím tě. Kde je ten deník? Jaký deník? Ležel tady. To já nevím. Zeptej se bratra. Viktora. Jo, před chvílí tu byl. Počkej na mě, prosím, hned jsem tady. Emilie, musíš zpátky do Stockholmu. Vždyť přijdeš o místo v institutu. Mami, tady nejde jen o hrobku. Tenkrát tu zmizel malý chlapec a podle mě to spolu souvisí. Já to vážně nechápu. Nemůžeš přece kvůli nějakým domněnkám riskovat svoje místo. Zamilovala jsem se. Tím se ovšem lecos vysvětluje. Prosím. Ole. To jsem já. Ahoj. Potřebuju, abys přijel. Vím, kde musíme hledat. A co Emilia? Emilia? Ty se zbavím. Cože? Vy dva už se znáte víc jak 30 let? Ano. Leo byl moje první velká láska. Ještě před tvým otcem. A co se stalo? Neměl jsem nikde stání. Tenkrát chtěl jsem cestovat, poznávat svět, něco zažít. Ty jsi chtěla zůstat. Jo. A proto jsme se tenkrát rozešli. Norvejk ale není zrovna ten širý svět. Po pár letech cestování jsem chtěl vidět znovu svou sestru. Mette a já jsme si byli blízcí. Pak přišlo to s Liemem a krátce na to Mette zemřela. A tak jsem zůstal. I kvůli Alexandrovi. A Viktorovi. A proč ses mi nikdy neozval? Vždyť se zvdala. Měla si přece Emílii a muže. Jistě po jeho smrti jsem chtěl, ale myslel jsem, že... A to ty jsi mi poslal ty fotky, Leo? Ano. Tvůj otec tu kdysi byl. Co?
Před mnoha lety. On mě neznal, ale já věděl, kdo je. On tu byl? Ten hrob Sigrid Halkatli. Takže už tenkrát byl na správné stopě. A pak někdo ukradl ten náhrdelník z mého domu a prodal ho na internetu. Domnívám se, že to byl Viktor. Myslel jsem, že teď... Prostě mě napadlo poslat ti ty fotky. A proč? Už to všechno jednou provždy musí skončit. Ty víš, kde leží hrob Sigrid Halkatli? Víš, Emilie, už tak jsem ti toho řekla až příliš. Leo! Birte? Zůstane tvá snoubenka na večeři? Nevíš, kam šel Viktor? Vždyť jsem celý den zavřená tady, jak bych mohla někoho vidět. Co se děje? Nic. Díky. Jako kdyby v tomhle domě nic někdy znamenalo nic. Už zas jedeš? Co bych tu dělala? Mohla bys dát Emílii na pamětnou. A já ti řeknu jak. Alexandre! Všude jsem tě hledal. Kde je ten deník, co si ukradl z mého pokoje? Chce s námi mluvit otec. Teď hned. A bylo by fajn, kdyby ses trochu ovládal. Co se děje? Alexandre, já... Požádal jsem paní Holmovou, aby si zbalila svoje věci a odjela. Emilie zůstane. V tom ti musím odporovat, drahý bratře. K propuštění je totiž pádný důvod. Emilia Holmová není žádná zahradnice. Pracuje jako vědecká asistentka ve Stockholmském archeologickém institutu. A jediný důvod, proč tady je a proč vám všem lhala, je hrobka vikingské válečnice, kterou chce za každou cenu najít. Je to pravda? Jo. Takže to všechno... Ne. Ne. Zpočátku mi šlo jen o ten hrob, ano, ale... Chtěla jsem ti to říct už na lodi. Jenomže pak se stalo něco jiného. Běžte. Běžte pryč z mého domu. Je mi to strašně líto. Alexandre, já ti nechtěla lhát. Ale lhala si. Jo, ale protože tak jako ty to nemůžu vzdát. Chci celému světu dokázat, že otec měl pravdu. Za každou cenu. Jestli není moc vysoká. Alexandrovu snoubenku nemůžu vystát. Ty jsi fajn. Mette dávala vždycky na rozloučenou kytici růží, co pěstovala na památku Liema. Můžu ti dát jen skořicové šneky. Děkuju. Mette začala pěstovat růže až po Liemově smrti? Ano, Leo kvůli nim nechal vybudovat na ostrově oranžerii. Budeš mi moc chybět. Ty mě taky. Thank you.
Proklínám ten den, Leo, věř mi. Proklínám ho. Chtěli jsme udělat správnou věc. Jenomže ta lež sebou všechno strhla. Mette na to zemřela a ty jsi zajatcem té lži. I zbytek rodiny, co tu zůstal. Já už nevím, co mám dělat. Odcházím, Karle. Slíbil jsem, že nic neřeknu a to dodržím, i když to není snadné, ale déle už zůstat nemohu. Tam ta žena, Leo... Julia Holmova? Ty miluješ? Celý svůj život. Konečně jsem si to uvědomil. Kdy odejdeš? Až se zapracuje nový zahradník. I can be the road under your feet, so I can carry you as far as you please. I can be the rain in your eyes, washing the troubles right out of your mind. I'll be the love inside your broken heart and the good along your lonely path. I can be all of the above if you want me to, my love. If you want me to, my love. I can be the calm always with you, no matter where you are and what you do. I can be the sun warming your bed, I'll be the shelter right over your head. I'll be an island in your troubled sea, and the truth inside is... Alexandre, takhle do Stockholmu nemůžu odjet. Pojedu na Růžový ostrov, je tam oranžérie, tam najdeme řešení. A víš jistě, že ten hrob je tady na tom ostrově? Liam s Alexandrem tady strávili svoje dětství. Podle těch kreseb je ten hrob jednoznačně tady na tom ostrově. Tak jo? Někde tu musí být. Ha! Tudy? Jo. Co tam najde? To, co hledá. Co je to? Nějaká mince. Jakou má hodnotu? To ti nepovím. Musím ji ve Stockholmu prozkoumat. Podle toho, jak je stará, na černém trhu možná i 10 000 korun. 10 000? Takový drobný. Musíme konečně najít ten hrob. Co tu dělá Emilia? Měla být dávno ve Stockholmu.
LN 5. dubna 1992. Můžem ti s něčím pomoct? Majo. Mně. To mrzí? To si nech od cesty. Nečekám, že mě budeš přemlouvat. Co se stalo, jsem neplánoval. Myslel jsem, že už dávno budem v letadle. Já v něm sedět budu. To se spolehni. Jestli ti můžu nějak pomoct, aspoň trochu napravit to, jak jsem ti ublížil, tak tedy... Japonsko bylo mým snem. Chtěl si ho snít jen z lásky ke mně. Majo. Doufám, že najdeš, co hledáš. Jestli máš vážně pravdu a tam dole je hrob vikingské válečnice, tak na tom vyděláme jí mění. To přece nemůžeš udělat. Dej na ní bacha, ať nezavolá kavalérii. Ty ho tam dolů nemůžeš pustit. Vždyť tam všechno zničí. Ale nezničí. Peníze zradíš vše, o co usilujem. Ty to nechápeš. Ale to je loupež. Půjdeš do vězení a nebudeš moct pracovat jako archeolog. Viktore! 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 Musíme jít dolů a pomoct mu. Já tam nepůjdu. Tak aspoň zavolej pomoc, rychle. Emílie? Alexandre? Viktor šel tam dolů. Něco se mu stalo. Neozývá se. Viktore? Viktore! Viktore? Haló? Viktore? Slyšíš mě? Emílie? Slyšíš mě? Tady, vzadu! Nereaguje. Viktore, no tak, slyšíš mě? Viktore! Pomoc už je na cestě. Slyšíš? Pomoc jede. Dostanem tě odtud. Kde to bolí? Co? Tak zlý to není. Bože, to jsem rád. Alexandre, to je ten vikingský hrob. Vy jste ho tenkrát skutečně našli. Viktore, hej, nesmíš spát. Jen klid, jen klid. Dostaneme tě ven. Bude to dobrý. Ano.
ruce. Liame. Liame. Hned jsem u tebe. Liame. Chvíli vydrž, ano? Za chvíli pacienta odvážíme. Emílie. Díky, Bohu. Bude to dobré? Počkáte. Jedu na kliniku s vámi. Dobře. Ty jsi věděl, že je tam dole Liam pohřbený? A taky jsem věděl, že ty to tajemství odhalíš. Děkuju. Řekni mi konečně pravdu, tati. Ty a Liam jste do té chodby vlezli. Zasypalo vás to. Leo vás našel. Liam byl mrtvý. Byl s několik dní v bezvědomí. Ale proč tedy všechny ty lži, že Liam zmizel? Byli jste dvojčata a přesto naprosto odlišní. Ty jsi byl dobrodruh, Alexandre. Liam si nejradši zalezl do knihovny mezi ty své knížky. Chlapec na té fotce, to není Liam. Ale ty, Alexandre. Cože? Ten hrob jsem našel já. Kvůli mně jsme vlezli do té chodby. Liam tam nechtěl. Když ses pak probral, na nic jsi nevzpomínal. Nechtěli jsme, aby jsi za tu smrt dával vinu. Všem lidem jsem zaplatil, aby z Norvejku odešli. Když tvoje matka umírala, musel jsem jí slíbit, že to tajemství nikdy nevyzradíme. Ty jsi byl ještě malý kluk, Alexandre. Měli jsme tě rádi. Chtěli jsme tě ochránit. Děkuju. Prosím. Páni, s takovým uvítacím výborem jsem nepočítal. A proč si nám neřekl, že tě dneska propustí z nemocnice? Nemusí každý vědět, že jsem doma. No jestli máš obavy kvůli svým dluhům, tak to je vyřízené. Děkuju. Alexandr se taky postaral, aby tě Franz Valin už znovu nezatáhl do hazardu. Vždyť já už se poučil. Vynasnažím se všechno napravit. Slibuju. Tak to my všichni. Hm.
Moc mě těší, že jste přišla. Posaďte se. Ah, paní doktorko, je milé, že jste si udělala čest fotku. Děkuji vám. Pane profesore, taková čest. To si nemohu nechat ujít. A je tu i vaše žena. Posaďte se a můžeme začít. Takže přeji vám krásný den, dámy a pánové, vážení členové akademie. To, kvůli čemu jsme se dnes všichni sešli, je doslova a do písmene světovou senzací. Vikingská hrobka, kterou jsme objevili nedaleko od Norvejku, není jen nějakou hrobkou slavného vikinga, o čemž by mohly svědčit všechny nalezené obětní předměty, ale podle analýzy DNA nepochybně patří tento hrob ženě a my se domníváme, že právě v tomto hrobě odpočívá vikingská válečnice Sigrid Hákatla. Děkuji vám. Děkuji. My všichni zde v archeologickém institutu jsme samozřejmě o existenci vikingské válečnice nikdy nepochybovali. A z tohoto důvodu od této chvíle povedu další vykopávky já osobně. Myslím, že tu došlo k omylu. Smím se zeptat, kdo jste? Alexander Nordqvist. Ten hrob odhalila Emilia Holmová. Ona a její otec Aaron Holm byli jediní, kdo v existenci Sigrid Hákatly celou dobu věřili a nikdy ji nepřestali hledat. A proto má rodina uděluje povolení pouze paní Holmové k dalším případným vykopávkám. Bude jediná, kdo s konečnou platností rozřeší záhadu kolem Sigrid Hákatly. Blahopřeji. Využila bych této příležitosti a představím vám první nález našich vykopávek. Meč Sigrid Hákatly. To snad ne, podívej se, to je zázrak. A já jsem až doteď na zázraky nevěřila. Volně. Doufám, že víš, že může trvat měsíce, ne-li roky, než bude záhada Sigrid Hákatly vyřešena. Snad potrvá celý život.